je možná, který občas máte chuť dávat nízký čísla, tak ještě nevíte, že se tady losuje o to, že my se hlídáme ty lidi, co ty nízký čísla dávají a za odměnu pak budou recitovat. A můžou dokonce i něco, co jsme napsali my. A nebo Karel Hynek. Třeba například, nebo ale vymyslela jsem takhle v backstage s Vizourem ještě další motivační hru pro celé lidstvo. A sice, že kdo dá nejvíc hejtů, tak je bude recitovat v tramvaji všem a to vás může. Ještě jsem přišla na další věc a přišla jsem na hodně věcí a těch myšlenek mám spousty. Nevím, kudy začít a cítím se jako celý parlament. V podstatě mám teď chuť zachránit svět a můžu to říct jenom vám a vy to pak řeknete dál. Už je to tady. Už je to tady, už skončí suchý únor. A všichni se vrátí! Vrátí se všichni mý kamarádi, za který jsem musela já jenom vysedávat, aby bohužel ta obsluha úplně nevyšla ze cviku, za který já jsem musela vysedávat v bistru u Rokytky a v bistru všude a v bistru Kotva, ale každý chce slyšet sotva, no, že v bistru Kotva, jasně, tak to každý tam zná, že jsou to devadesátky a chce tam potkat bezzubou Sandru a posranou Elenu a ještě tady toho chlapa, co přijde jen tak s igelitkou a říká, že je to v pohodě a že mě jako zachrání, ale nevšiml si, že jsme se spolu vyspali, když mi bylo 20, no před 10 lety, no a jako si to nevšiml. Tak měl doma jenom kečup, ok, já si to ale pamatuju, ale on ne, ale bohužel, ale tak jako každý někoho zachránil. A oni se mi zeptají, na co, já jim řeknu, a na co jste přišli v tom suchém únoru, že se zadávali tu vodu, tak jsme třídili odpadky a všechno jsme vytřídili. Přišli jsme na to, že jsme úplně vytříděný, že celý lidstvo je vytříděný a že my prostě se nějakam řídíme, ale v podstatě chceme jenom umřít, jenom pohodě žít. A říkám, jasně, já jsem přišla na něco úplně podobného, dávala jsem se k tomu myslivce, přemýšlivce, už je to zase tady, už je to tady zase to jaro, musím si dát refrén, abych ty myšlenky utřídila, ale ne, oni se řídí, já jsem chtěla říct, člověk je v podstatě dobrý, na to jsem přišla, no jasně, tak nějak jsem si to přičetla, jako vyčetla jsem, no samozřejmě jsem u toho, tak nechlastala jsem úplně, taky mezi tím vymýšlím hry pro děti, jen tak jde to od 10-5, ale k tomu je prostě nejlepší se jen tak něco dát, protože pak vás napadne spousta motivačních her. A říkám, děti, dneska nakreslíme! Dneska to tady spolu nakreslíme! Vemte si fialovou! Protože to je královna barev! A dneska si nakreslíme, jak je u vás doma v podstatě dobrý. Každý člověk je v podstatě dobrý. I táta nakreslil jako krokodýl. Aha, jak si ho nakreslila, no jasně. A maminka taková malá myšička. Aha, každý člověk, hej, by chtěl být v podstatě normální. Emancipovaná žena, která jen tak žije doma sama emancipovaná a platí to ten vedlení, jako že hej, sňatkovej podvodník, ale díka. A to je v pohodě, a nevykládáš mu, a on ti taky nevykládá, a potom padáš na zadá, říkáš, že je ale paráda, ale já o tom musím nějak mluvit, nemusím o tom vůbec mluvit. Každý by chtěl být úplně normální. Prodavačko moduritu jen tak občas si zahrát hlavní role, protože přišel zrovna Zdeněk trošku a ty se mu strašně líbila. No ale je to celkem v pohodě, každý by chtěl být úplně normální a celý den je tak všechno mít zaplacený a všechno bude platit a dál ty složenky a mít svý ičo a mít svý sociální pojištění a zdravotní pojištění a všechno mít zajištění, být úplně emancipovaná a občas se vylejt a pak jít jako blejt, ale potom ještě ráno sauna, no je to všechno v pohodě. Uvařit si nějaký bezlepkový píčoviny a jíst to doma z krabičky nebo kdekoliv. Mějí všechno vytřídit, hej, děti, nakreslíme si to, tak řekněte, já jsem se tu rozpovídal, Jiříku, ty jsi to celý vylil, nebudu tě plísnit, bohužel máš ADHD, ale každý tady krade, nebo každý úplně jiný. Mě je to jedno, nebudu se svěřovat, jsem úplně v pohodě a jsem strašně ráda na světě a každý člověk je úplně dobrý, víte, četla jsem o tom jako Dostojevského, jsem teď úplně četla, četla jsem k tomu brambory, no jasně, že je tam lepek, ale to je jedno. No a tak jsem na to přišla, že člověk je v podstatě dobrý a chtěl by umřít jen tak sám a k tomu si nepřiznám, ale chci žádný děti, ale nebudu vám o tom povídat, nebo jako samozřejmě děti, mám vás hrozně ráda. Ale proč nechcete ty děti, ale kvůli kariéře, jakou máte kariéru? No ožrala vyprávím a někdo se o tom občas zpívá. A každý by chtěl být úplně normální a v tramvaji, aby se ty lidi oblíkali jako on akorát, že a vůbec by mu bylo jedno, že ty lidi za to utrácí hrozný prachy a nadnárodní korporace a všechno a on to bere jen tak ze smeďáku, ale je to v pohodě a necítí se přitom blbě, akorát nechce být úplně vyfocený. Každý by chtěl být úplně normální člověk, který jen tak zemře sám a jen tak se k tomu nepřiznám a jen tak mezi tím jakoby přemýšlí, že až jako umře, jestli se má jako uklidit nebo uklidit celý byt nebo jako kdy to má zavřít, tak je to nejlepší věc. Asi suchý únor. To je nejlepší měsíc, člověk je v hospodě tak trochu sám. Asi suchý únor, to je celkem v pohodě. A ráno se ještě slanou vodu dám, proleju to takhle střevama a cítím se úplně vyčištěná. Taky jsem v pohodě a všechno toleruju, jasně, že to všechno toleruju a na to jsem přišla s přemýšlivcem, ale každý něco má. Každý něco má, co mu jakoby pomáhá. Mně třeba děti!
Dobrý večer. Like Ivan, born a man of Christian son.